Takže namačelo se to vlastně 24 hodin, aby změkly, protože se budou mačkat, rozdělávat. Je to lepší, když se ty šipky rozdělají, aby to mělo větší tu aroma, té chuti těch šipků. Takže je lepší to rozmačkat. Kdo má mlýnek, samozřejmě to může si namlet na mlýnku. My to mlet budeme. A zkusíme. Už jsme to vlastně dělali, takže víme, do čeho jdeme. Pomele se to nebo pomačka se to. Tady máme šípek. Sklenička už je na to namalovaná. Obsah tam sice zatím není, bohužel, ale už je sklenička připravena. Takže už se to vypilo z loňského vinobrání. Nebo šipkobrání, tak, z loňského, takže letos děláme nový. Takže se to pomele, naložíte to do nějakého lihu, čistého lihu, vodka, slivovice, cokoliv. No a nechá se to měsíc. To je jedno, prostě necháte to vyluhovat, zkusit měsíc, pak se to scedí. A podle vaší chuti si tam přidáte cukr. Může se tam přidat, co se tam dávalo? Nějaké koření se tam dávali? Ne. Takže asi jenom ten cukr a pak se to scedí. A může se cedit do krku. Tak, za chvíličku budeme pokračovat. Zatím. Zalejeme šipky, které jsme si předem pomleli, ať je to aroma silnější, to už jsem vám říkala. A je to přímo slivovice, teda jabkovice, pardon, je to jabkovice, nechali jsme si je po sezóně, takže máme vypaleno, máme toho dost. Už nemusíme dávat vodku, takže dáváme jabkovici, nechá se to tak měsíc vyluhovat, za ten měsíc se to scedí, přidá se tam nějaký ten cukr, může se tam dát kandované ovoce, koření se tam nedává, koření se dává jenom do určitých, takže bude to stačit, toto se naleje a vlastně šipky jsou připravené k tomu, aby se vyluhovaly a za měsíc budeme bumbat.
Zatím. Konec filma. Očistit každého kousku. Škoda. Ale to se tykom bude muset přehodit, že? Nějaké. Tak, právě jsme zjistili, že tohle to se louhovat nemusí moc dlouho. Jelikož jsme to takhle krásně pomleli, takže ta chuť už vlastně do toho vešla. Takže pokud se to bude jenom mačkat rukama, tak to musí vydržet déle. A takhle to bude vypadat a chuť už to má krásnou. Tohleto pije tady tohleto. Nenechejte se zmýlit. A vypadá to krásně a chuťově je to taky krásně. Dobrou chuť. Na zdraví. Přidáme cukřík. Trošičku si to osladíme. No a necháme to louhovat ne měsíc, ale kratší dobu a pak se to předsedí. Zbavíme se těch jaderek. To tam nevleze. Máš smůlu. Chtěl ukázat nový vynález, ale nějak to nevyšlo. No, abyste vlastně věděli, co to je, to je vlastně šípek, který jsme namleli. No vlastně, když já to budu k tomu dávat, tak to každý pochopí. No a tady na tohleto, co se koukáte, tak tohleto je rakitník. Ten už je připravený, ten už se může konzumovat. Krásná barva, vidíte? A krásná chuť. Vynikající chuť. Tak, teď bych vám chtěla říct, že jsme vlastně ze 2,5 kg šípku. Máme tady dvě ty skleničky a dali jsme tam dohromady vlastně 0,5 kg cukru. A mohu vám říct, že je to vynikající. Tohle to je ono, už to zkoušíme. Liguere. A už to zkoušíme a je to výborné. Obrázky tomu neodpovídají, na to se nekoukejte, ale koukejte se na tu krásnou barvu. No tak to už každý ví, to už jsem říkala, že se to ještě nechá asi tak týden jenom, nebudeme to nechávat ten měsíc. Asi tak týden to necháme, ať se to trošičku, 14 dní maximálně. A pak se to scedí, samozřejmě zbavíme se těch semínek a těch slupek. Doporučuju opravdu radši pomlet. Je to rychlejší, ať můžete rychlejší konzumovat. Tak, žádné mačkání. Mlýnek pořídit. To jsme taky dělali. A to jsme dneska dělali taky, to je ten rakitník. No, dneska jsme to ochucovali. No, ochucovali, ano, a mixovali. Takže to jsme jenom dodělávali, ale jinak už je taky hotový.
Tak šup, šup, šup. Nazbírat šipky a pracovat a pak bombat. Chlastat, ano, jak říká tady chalupař. Tak zatím.